Zdravím, tady Pája. Máme tu další výklad na březen 2024. Jako vždy budu vykládat starotu a run a do třetí sady jsem vybral mé oblíbené karty kouzelné časy. Máme tu jarní rovnodennost, nebo přijde nám jarní rovnodennost, neboli oslava v keltském kruhu roku svátek Ostara, což je vlastně i bohyně rovnováhy, plodnosti a síly. A vlastně bude to dokonalá rovnováha mezi dnem a nocí a my můžeme začít s výsadbou nových fyzických i emocionálních semínek pro další období. Také to znamená, že opravdu už bychom měli mít vyřešený minulý rok a opravdu se plně a odhodlat do tohoto roku, ve kterém teďka jsme. A já nám v tom všem držím palce. Jako vždy začneme úvodním výkladem a pak se stačí vylosovat číslo na kostce a dole pod videem najdete stopáž k jednotlivým číslům na kostky, takže když se nějakou vylosujete, tak jenom se stačí bez stopáže najít to číslo, které jste si vylosovali, ale určitě doporučuji se podívat i na všeobecný březnový výklad, abyste měli úvod k vašemu osobnímu výkladu, který si vylosujete. Tak jo, můžeme jít na to. Tak jako vždy začneme všeobecným výkladem na měsíc březen 2024. Co tam budeme mít? Tak, máme tady kartu šesti pohárů. Je to taková vzpomínka na šťastnou minulost, nostalgie, navrácení se do dětství. Takže vzpomeňte si na své dětství, abyste v něm našli to vaše správné poselství. Protože tady na to navazuje osm pohárů, protože odejde nebo zmizí něco, co není vaším pravým posláním, nebo odejde i někdo z vašeho života, který vás už třeba nenaplňuje. Protože vy máte vlastní cestu a vzhlížíte k lepší budoucnosti. Vy cítíte, že je pro vás něco pravého a to hledejte ve své šťastné minulosti. Navraťte se k pravému já a to vás dostane do vaší vnitřní rovnováhy. To vás dostane, abyste zvládali víc věcí najednou a abyste byli v harmonii. To vám říká měsíc březen, takže nalezněte svou pravou cestu, své pravé já, abyste byli sami sebou a dostali se do vaší vnitřní harmonie, protože vy to zvládnete dělat víc věcí najednou, když naleznete své pravé já. Tak nyní začneme s výkladem z kostky a jako vždy si nejprve promneme kostku v ruce nebo u elektronického odkazu u videa a sami sebe se ptáme, co nám má přinést březen 2024, dát do toho tu myšlenku, tu sílu a pak už jen losovat nebo hodit. Tak jo. Já jsem si vylosoval čtyřku a my samozřejmě začneme jako vždy od čísla 1. Tak losujeme pro ty z vás, co jste si vylosovali na kostce číslo 1 a co vám má přinést březen 2024. Královna holí, sedm holí, šest pohárů z úvodního výkladu na březen. Tak, máme tady vzduch. Všechno se říká tak, jako je vítá vzduchem, nic není jisté. Královna holí říká, že udržuje moc
A vy máte tu sílu k tomu, abyste vše drželi pod kontrolou vaší vůle. Vy máte vůli k tomu chránit sami sebe před nebezpečím. A ty karty jsou si dost podobné. Jo, držíte moc ve vašich rukou. Vy máte moc nad tím, abyste vše zvládli. A s opatrností. A nezapomínejte na to, že pravé já se vyskytuje ve vaší šťastné minulosti. Takže se nebojte být občas nostalgičtí, abyste přišli na ten pravý smysl, na ten pravý směr, na který máte mířit. Uvidíme, co k tomu řeknou runy. Takže toto je runa Berkana a Berkana je runou ženské plodnosti. Tato plodnost je velmi silná, vzácná a říká, že byste měli začít znovu od začátku. Máte schopnost uzdravení a je to runa regenerace a početí. Takže je to runa nových začátků. Takže nebojte se začít znovu. Jo, to si myslím, že i nám rezonuje s tím výkladem. Nebojte se začít znovu. Najděte všechno ve své minulosti. Proto co jste se vždycky rozhodovali a jít se za tím plamenem, jo, za tím novým začátkem. Takže je to úroda, a která vás pohltí. Úroda, která vám dá sílu žít. To je Berkana. Takže tomu ještě doplníme výklad o kouzelné časy, který vám dají moudrost pro březen 2024. Jak nám to završí? Pružnost. Bouře mi proplouvej jemně. Život nás neustále utváří. Buď pružná nebo pružný. Nezlom se. Takže nebojte se. Nebojte se. Tady nám to rezonuje, ta voda. S tím obrázkem. To je krásně vidět. Jo, ty emoce. Takže nelpěte na vašich emocích, a nebojte zdrženliví a běžte za novým začátkem. Nebojte se, protože nový začátek neznamená, že se stane něco zlého. Nový začátek je završením nějaké minulosti. Takže završte minulost a žijte v přítomnosti. Tak, nyní losujeme pro ty z vás, co jste si vylosovali na kostce číslo 2 a výklad pro březen 2024. Moc krásné karty, takže vy, co jste si vylosovali dvojku, máte pocit, že byste si měli trošku odpočinout od starostí, nebo máte teďka takový období zastavení. Není to nic špatného, protože byste se měli připravit na nové začátky, které vás čekají. Jsou to nové možnosti, které potvrzuje páže poháru, nějaká nabídka. Přijměte ji. Protože jsou to nové začátky k hojnosti, k tomu, aby se vám dařilo. Takže vyražte vzhůru k novým začátkům, k novým možnostem. Může to být třeba nová práce, nové místa, nové možnosti, cestování. Takže využijte opravdu nových začátků, nových možností naplno a nebojte se je přijmout. Přijměte je s laskavostí a štědrostí. Jo, takže načerpejte sílu pro to, abyste přijmuli tu novou cestu, která je před vámi. Uvidíme, jak to doplní runy.
To je runa Kaunas, runa ohně. A runa ohně říká, abyste se nebáli rozežnout v sobě oheň, který vám dá ty možnosti k tomu, abyste završili ty nové začátky, abyste uzdravili to, co je nemocné, proto dobré. Takže zapalte v sobě vášeň, abyste těm novým začátkům vyrazili. Takže věřte v to, že máte tu možnost té nové cesty a využijte toho. Takže runa Kaunas. Tak. A doplníme je o kartu kouzelných časů a rady pro vás. Spojenci. Máš viditelné i neviditelné spojence. Čerpej z jejich síly. Spoj se s přáteli a užívej si úspěchu. Takže to nám zase krásně rezonuje. Užívejte si toho úspěchu, toho blahobytu, který přijde díky i vašim přátelům, kteří jsou do toho zahrnutí, tak i jim za to poděkujte a buďte s nimi a radujte se z toho společného začátku, který vás čeká. Takže zapálte v sobě tu vášeň a z toho odpočinku vyražte vzhůru k novým možnostem a k novým začátkům. Tak, energie března pro ty z vás, co jste si na kostce vylosovali, číslo 3. A jaký bude váš březen 2024? Co nám ukáže? Tak, máme 1, 2 a 3. Nové začátky. 10 pentaklů. Takže, tady nám to trošku i rezonuje s tím úvodním výkladem. Takže, nebojte se nových začátků. Běžte vzhůru k těm novým možnostem, které tam přijdou. Eso pentaklů, nové začátky, nová práce, nové možnosti, které se završí šťastnou událostí. Ale pak je tady strach, kterým omezujete své možnosti a nechcete vidět to dobré před vámi. Takže vy budete šťastní tolik z těch nových začátků, bude to tak hezký, až najednou začnete mít pochybnosti a dostanete strach. Takže nemějte strach a otevřete se to, že to je hezký. Přiznejte to, že to je krásný a užívejte si to a nenechte si to kazit svojí hlavou, svými pochybnostmi, protože to je veliká škoda. Takže otevřete se novým začátkům s otevřeným srdcem a ne se zavřenou hlavou a myšlenkama. Co nám k tomu doplní runy? Opět runa ohně, takže zapalte v sobě tu vášeň. Jo, zapalte v sobě vášeň toho ohně a té radosti k tomu, abyste byli šťastní a protože ty plány, ty nové začátky budou úspěšný, bude se vám dařit. Je to tvůrčí plamen, který doutná a vy ho musíte rozdmíchat, abyste realizovali své nové začátky s vytrvalostí. Takže nebojte se, vy to zvládnete. Jenom prostě vynechte vaše pochybnosti v hlavě. Co k tomu doplní karty kouzelných časů? Rada pro vás, co jste si vylosovali, číslo 3. Posvátný prostor. Dopřej čas snílkovi v sobě. Najdi svou sílu v tichu. V posvátném prostoru je klid, který hledáš. Takže ve vašem klidu najdete rovnováhu pro nové začátky. Ale v klidu neznamená to, že budete nad tím přemýšlet a pochybovat. V tichu znamená najít harmonii, kterou naleznete v sobě. Dopřejte si jakýkoliv relax, který vás uklidňuje. A to je váš posvátný prostor.
který vám pomůže na té cestě v nových začátcích, abyste o sobě nepochybovali. Tak, nyní mícháme pro ty z vás, kteří jste si vylosovali na kostce číslo 4 a jaký bude váš březen 2024. Tak. 7 pohárů, král pentaklů a karta mág. Tak. 7 pohárů je karta vzdušných zámků, takže nenechte se ovlivnit vaší představivostí a snílkovstvím. Ale dělejte jednu věc po druhé, nic nejde dělat najednou, takže 7 možností dělejte postupně, krok za krokem. Buďte moudří, jako král pentaklů, který všechno dělá s rozumem. Takže vše se dá pečlivě zvládnout, když budete rozumný. A vy máte dostatek síly a prostředků na to, abyste to všechno zvládli, to, co je tady před vámi. To znamená, i když je toho hodně, dělejte všechno postupně. Jo? Vy máte moc a sílu na to, abyste byli v harmonii sami se sebou a nebojte se i říct o pomoc, protože máte vždycky možnosti, jak všechno zvládnout v tom březnu. Takže všechno zvládnete, buďte rozumní a moudří. Vidíme, co tomu poví runy. Máme tady runu Raido. Runa Raido je jízda nebo cesta. Jízda nebo cesta zaznamenává cestu k cíli. To znamená, že vy máte správný okamžik k tomu, ať už jde o začátek nového projektu nebo cílené práce, tak je to ta vaše správná cesta. Neotálejte a vydejte se na tu cestu. Jo, v tom březnu a vy tu svou situaci zvládnete. Je to cestování, pokroku, změny v myšlenkových pochodech nebo i nová duchovní cesta. Takže zaposlechejte se do hlasu přírody a poznejte rytmus vašeho vlastního já. Tak, co k tomu řeknou ještě karty kouzelných časů? A rada pro vás na měsíc březen. To je krásná karta víra. Věř, že nikdy nejsi sám nebo sama. Duch je vždy s tebou. Požádej o vedení a ono přijde. To mi trošku tady rezonuje s tím mágem. On taky má kolem sebe pomocníky, takže vy máte víru a schopnost na to říct si o pomoc, o duchovní pomoc, která vždy stojí při vás a pomáhá vám. A když si nevíte rady, tak zažádejte o pomoc a vždycky vám bude pomoci na té vaší cestě. Tak, nyní mícháme pro ty z vás, co jste si vylosovali na kostce číslo 1 a jaký bude váš březen 2024. Tak, březen pro číslo 5. Takže 5, král holí, 7 pohárů, 2 hole. Takže král holí je, že všechno máte pod palcem, všechno máte, jak vždycky říkám, všechno máte tak jako na háku, bych řekl ke králově hole, když vždycky vidím tuhle kartu. Takže všechno máte ve vaší síle a moci. Takže vy ovlivňujete sami svoji cestu, takže pokud máte toho moc, dělejte to postupně.
Jo, vy máte představy, že všechno zvládnete hned, ale ono to tak nikdy nejde. Všechno se dělá postupně. Máte vždy možnost volby dvou cest, která není ještě jistá. Takže využijte schopnosti krále holí na to, abyste všechno dělali moudře, krok za krokem, protože máte možnosti vždycky volby. Jo, buď něco říct, nebo možnosti volby rozhodnout se, jak správně to dělat. Ať už jde o cokoliv, v práci, ve vztazích, v různých situacích, které řešíte. Co k tomu ještě řeknou runy na doplnění? Takže teďka tady máme runu sklizně. A runa sklizně znamená, že ve vašem životě nastává něco nového podniknout. Jo, práce je dokončena a sklidíte to, co jste zaseli před časem. Což si myslím, že je ten král holí. A vy máte možnost volby. Jo, ale po té sklizni je třeba začít znovu pracovat. Promyslete si nové cíle. Jo, proto je tady ta karta dvou holí, protože před vámi se otevře nová cesta. Takže nová práce nebo nový vztah a přiblížení se k vaším novým cílům, to je runa jara, sklizně. Takže dělejte všechno postupně a ty nové začátky se ukážou. Možná teďka sníte o více nových začátků, ale všechno s rozumem a s rozvahou. Tak uvidíme, co k tomu ještě řeknou kouzelné časy. Na závěr si tam najdeme radu pro vás k novým možnostem. Sebedůvěra. Odhodlej se k činu, povstaň a napřím se. Vnímej oheň ve své duši. No tak to nám, řekl bych, hezky rezonuje. Dohromady všechno pospolu. Takže odhodlejte se k činu, povstaňte, vnímejte oheň a běžte vzhůru vstříc k novým začátkům, k nový cestě. Tak, máme tady pro ty z vás výklad, co jste si vylosovali na kostce číslo 6. A uvidíme, co tam máte. Takže číslo 6 pro březen 2024. A co tam máme? Rytíře pentaklů, pět pohárů, královna pohárů. Takže vy tady máte člověka vaší krevní skupiny, někoho hodného, někoho, na kom vám záleží, vašeho dobrého přítele, přítelkyni, prostě zkrátka někoho, s kým si rozumíte. Vidím to tak, že třeba tam dojde k nějakému rozbroji, který vás neučiní šťastným a spíše vám to ty emoce rozhodí a naštvete se. Takže všechno se dá vždycky vyřešit a uklidnit. Proto tady je královna poháru, která říká element vody, abyste vyrovnali své emoce s harmonií, intuicí. Takže poslouchejte svoji intuici. To je ta rada, kterou tady vnímám nejvíc. Držte se intuice, abyste předešli konfliktům, zbytečným konfliktům a abyste vždycky byli se svými přáteli vlastně v takové harmonii, která vám dá vhled pro ty dobré nové chvíle. Takže královna poháru a intuice, co k tomu poví runy do výkladu? Je to runa Eivas a je to runa oddanosti. Runa oddanosti a vlastně skrývá to, že je to runa ochrany a slávy. Runa ochrany a slávy vlastně nám říká, abyste
vztah k vaší blízké osobě urovnali. To si myslím, že tady je ten rytíř pentaklů, že nám to hezky rezonuje s tím výkladem, takže čekají vás dobré časy, takže když budete i nadále vystupovat vůči druhému s tolerancí a ohleduplností, vše se stejnou měnou vrátí i vám. Takže je to vlastně runa spolupráce, oddanosti a důvěry. Jo, věřte v boží moudrost, je také tato runa. Takže vyrovnejte svoje emoce do harmonie, abyste všechno zvládli bez konfliktu. Co k tomu poví ještě karty kouzelných časů? A rada pro vás na závěr. Tak, karta změna. Procházíš změnou, nechej minulost za sebou, přivítej světlo a radost tohoto nového dne. Takže dejte na svou intuici, nechejte minulost za sebou a přivítejte světlo a radost tohoto nového dne a jakýkoliv dnů, který přijdou. Tak, výklad máme u konce. Já vám přeji, abyste měli krásné jaro, krásnou jarní rovnodennost a oslavili svátek jara, svátek začátku všeho krásného pro následující období tohoto roku. Mějte se moc hezky a určitě budu rád za nějaké komentáře, veškeré informace nebo kdybyste chtěli nějaké další podrobnosti, najdete v odkazech pod videem. Mějte se hezky a pro výklad na duben na viděnou.